Dobrý den, milí diváci. Vítejte u dalšího dílu reportéra Tišnovské televize. Tentokrát s datem 7. června. Dozvíte se například, jak vypadá nový park v Tišnově pod kostelem a společně se podíváme také na módní přehlídku. Nový park v Tišnově pod kostelem patří od pátku 1. června veřejnosti. Přestože počasí nepřálo a začátek slavnostního otevření velké zahrady provázel poměrně hustý déšť a bouřka, zúčastnili se ho desítky lidí. Jak řekl během slavnostního projevu k otevření parku starosta Tišnova Jiří Dospíšil, díky revitalizaci se dříve spustlé, trochu nepřístupné a zapomenuté místo stalo pyšnou součástí venkovního prostoru města. Lidem ho předal s přáním, aby ho využívali k relaxaci, k smysluplnému trávení volného času, nebo jen k tomu, aby se jim prošli a kochali se pohledem. Přeji vám, abyste se v tomto našem novém Tišnovském parku cítili dobře a aby se stal místem, na které se budete rádi a často vracet. Novému městskému parku v srdci Tišnova následně požehnal děkan místní farnosti Josef Rybecký a došlo i na slavnostní přestřižení pásky. O hudební zpestření deštivého odpoledne se postarala cymbálová muzika Midnight Coffee Session. Mladá cymbálovka z Brna vychází z folklorních tradic Moravy a Slovenska. Ve svém repertoáru má ovšem i lidové písně ve vlastních aranžích, nebo třeba jazzové standardy. Musím říct, že poprvé jsme sem přišli v roce 2000, je to už hrozně moc let, udělali jsme základní vyhodnocení území, vypracovali dva studiové návrhy a moje první myšlenka byla to skončit v šuplíku, protože tady byly pronajaté parcely, byly tady zahrádky, byly tady i části parcel soukromých. Vrátili jsme se v roce 2014 a všechny parcely byly k dispozici, město mělo úžasnou vůli, díky za ní a opravdu se před nimi skláním, že to dokázali. Začalo se pracovat vlastně na verzích té studie. V parku bylo vysazeno na 80 nových stromů a několik stovek keřů, přičemž se podařilo zachovat i některé z původních ovocných stromů. Je respektován přírodní charakter území, takže luční trávníky, je tady zachováno i to společenstvo těch původních živočichů, hmyzu, slepíši tady jsou v těch zítkách, takže si myslíme, že vlastně to území bude jak teda pro lidi, tak se tady bude rozvíjet i ta příroda jako taková. Návštěvníci tu najdou lavičky podél stezek, veřejné osvětlení, nechybí amfiteátr pro drobné kulturní akce a v horní části parku technické zázemí s drobným občerstvením a sociálním zařízením. Děti se mohou zabavit na novém dětském hřišti se skluzavkou a dalšími lanovými prvky. Realizace této první etapy parku pod kostelem byla zahájena na konci března, takže v podstatě od dubna a práce byly hotové někdy na jaře, březen letošního roku. Celá realizace, obě etapy dohromady, asi 16 milionů korun, z čehož asi necelý 2 miliony je dotace a dotace je v podstatě na zeleň a vegetační úpravy. Druhá etapa revitalizace parku pod kostelem se nyní odehrává v takzvané Farské zahradě. Ta bude přístupná z radniční ulice a z budovy galerie Josefa Jambora. Lidé v ní najdou posezení u trvalkových záhonů, pod pergolou či u malého hřiště pro nejmenší. Během noci bude Farská zahrada uzavírána a bude do ní omezen vstup se psy. Menší část parku blíže k centru Tišnova by měla být hotová během letních měsíců. Poslední květnový den se v podvečer na zahrádce městského kulturního střediska rozezněly tóny písní skupiny Ensemble Flair. Příchozí si poslechli například zhudebněné básně Petra Bezruče. Šestičlenná hudební skupina, která nese název Ensemble Flair, se publiku v Tišnově představila ve čtvrtek 31. května o 7:30 večer. Na první pohled tato nadžánrová skupina vypadá jako menší cymbálovka, která se skládá ze zpěvačky Kláry Blaškové, houslisty Petra Vali, Jiřího Pivovarčíka, co by hráče na klarinet, Jiřího Pospěcha, který ensemble doprovází hrou na violu a v neposlední řadě také z kontrabasisty Lukáše Švajdy a na rokity, co by cymbálisty. Flair se pohybuje na pomezí muziky lidové a klasické. Nechybí však také tóny jazzu či funku. Jak ensemble vznikl? Vznikla z mého popudu. Já jsem si
zpěvačku i muzikanty vybral. Všichni jsou ze severovýchodní Moravy, to znamená buď z Valašska, což je velká většina, a nebo z okolí Ostravy, což jsem já a také violista Jirka Pospěch. Ostatní jsou potom z Valašska, jak zpěvačka Klárka Blašková, tak i Petr Vala, Jirka Pivovarčík a Lukáš Švajda jsou všichni z Rožnova, z Valašského Meziříčí. No a vznikla, jak už jsem řekl, na můj popud, po zhruba 20, nebo téměř 25 letech v praxi a dlouhém pobytu v zahraničí, v Holandsku jsem dlouho působil, jsem se vrátil do České republiky a chtěl jsem založit svoji vlastní kapelu, kde bych zúročil jaksi všechny ty idei, které, všechny ty nápady, které během těch let se nastřádaly. Takže jsem začal psát, začal jsem aranžovat a k tomu, aby se ty věci hrály, člověk potřebuje kapelu. Takže tak Ensemble Flair vznikl. Na přivítanou zazněly zhudebněné básně Petra Bezruče či Josefa Kaluse. Zádomčivý text Josefa Kaluse s názvem Kde je soucit zhudebnil právě Flair a představil tak svoji verzi. Posléze se diváci přesunuli do jižního Rumunska při poslechu temperamentních balkánských rytmů. Skladbu Temperamentní tanec Rustem doprovázela zpěvačka hrou na perkuse neboli chřestítka. Klára Blašková se věnuje mimo zpěvu také psaní textů. Píseň s názvem Buď moře vzpomínek je odkazem na Jarmilu Šulákovou, ke které sama zpěvačka vzhlížela. Věnovala se více než 60 let lidové muzice, bohužel však v roce 2017 odešla do folklorního nebe. Skladbu zhudebnil Jan Rokita. Jan Rokita, coby zakladatel ansámblu Flair, působil před jeho vznikem několik let v Amsterdamu, odkud čerpal hlavní inspiraci. Jaké jsou tedy rozdíly v hudbě české a holandské? Celkově se dá říct, že hudební scéna je lépe organizovaná v Holandsku. Holandsko je v tomto trošku dál i v tom, že těch vlivů je tam podstatně víc než je u nás. Což má své výhody, ale má to i své nevýhody, že člověk tím svým stylem dost rychleji dokáže zaniknout v tom Holandsku než v České republice. Já jsem měl to štěstí, že jsem pracoval u Mezinárodního folklorního divadla, což je taneční divadlo, které fungovalo, teď už neexistuje, ale do roku 2010 fungovalo v Amsterdamu. A hrál jsem různé žánry, ale především teda žánr lidový, folklorní, a dělali jsme muziku opravdu z celého světa, takže tam jsem se hodně naučil. A to jsem potom zúročil, nebo rád bych to zúročil právě tady, odkud pocházím, na Moravě. Akce se vydařila a ensemble Flair si nechal slyšet, že se opět příští rok rád shledá s místním publikem. Improvizované molo se proměnily v neděli 27. května prostory Tišnovské galerie Josefa Jambora. Módní přehlídku šatů a doplňků z 20. a 30. let minulého století i současných šatů inspirovaných První republikou pořádalo Muzeum města Tišnova. Módní poklady První republiky a přednáška sběratelky dobové módy Marie Pávkové přilákaly do galerie zejména ženské publikum. Sběratelka osobně předvedla některé ze svých oděvních doplňků, které se jí podařilo za desítky let nashromáždit. Nejprve s elegancí prezentovala pestrou paletu zástěr, které nosily v kuchyni naše babičky. Nejstarší zástěrka je ta Richelieu, je 103 roku stará, takže je o 3 roky starší jak naše republika. Takže mám takové skvosty. Za pozornost stojí rovněž její sbírka ručně háčkovaných rukaviček. Doma má asi 15 párů, přičemž ty první ji koupila maminka v 16 letech do tanečních. Návštěvnice módní přehlídky následně Pávková nadchla klobouky z meziválečných let, které sehnala z pozůstalostí v antikvariátech a některé dokonce našla vyhozené v popelnici. Originál mám 9 prvorepublikových klobouků, dokonce mám jeden snad, může být i od Nataši Golové. Mám ho teda z jednoho antikvariátu, ale nemám na toho certifikát, takže bohužel nevím, jestli je to pravda.
A jinak 9 prvorepublikových klobouků mám, jsou z nádherné vlněné angorové, prostě jsou úplně úžasně lehonky, to ačli vůbec ani na hlavě necítí. A jinak ten zbytek, co jste viděli, tak to jsem si vesně sama našla někde v popelnici třeba, natvarovala, vyčistila, a protože je to všecko vlněné, tak se to úžasně čistí vzduchem, když mrzne v zimě a tak dále, takže jsou krásně vyčištěny a mám z toho strašnou radost, protože mě to baví. Přenést se v čase do zlaté éry první republiky pomohly přítomným dámám i dvě modelky, které předvedly kromě replik šatů z 20. a 30. let z majetku Národního divadla v Brně také šaty společenské a nebo svatební. Celou akci potrhly tóny swingových písní, o které se postarali členové spolku zpěvu chtivých dam z Veverské Bytýšky. V první části zde vlastně návštěvníci mohli zhlédnout přehlídku dobových oděvů sběratelky paní Marie Pávkové. Potom jsou tady vlastně ke zhlédnutí klobouky z dílny paní Balabánové z Veverské Bytýšky. A dále potom ještě zde máme spodní prádlo, ubrusy. A ve druhé části, teď po přestávce, bude následovat přehlídka současných šatů, které máme zapůjčené ze svatebních salonů zde z Tišnova. A jsou to vlastně šaty, které jsou inspirovány módou 30. let. Přehlídka dobové módy se konala v rámci výstavy Dámská móda za první republiky, kterou si mohou zájemci stále ještě prohlédnout v muzeu města Tišnova. Výstava tam potrvá do 10. června. Fotbalový klub Doubravník zakončil sezónu dvěma vítěznými zápasy a zajistil si tak postup do vyšší soutěže. Poslední domácí zápas odehráli doubravničtí fotbalisté v sobotu 27. května proti týmu z Rovečného. Vedoucí pozici v tabulce potvrdili výhrou 4-0. Zápas sledovalo zhruba 200 diváků. Zápas byl velice těžký dneska, protože soupeř první poločas dlouhou dobu velice dobře zdoroval, kdy nám potom až ve finále pomohlo asi 10 minut před koncem dobrý náběh Mirka Vojtovýho, který se tam dobře prosadil a vybojoval penaltu. A proměněnou penaltou jsme se jak kdyby uklidnili. Díky proměněné penaltě Libora Jaroše tak doubravničtí odcházeli do kabin za vítězného stavu 1-0. V druhém poločase měli domácí nad Rovečným herní převahu. Dařilo se jim více držet míč a hned 8 minut po začátku druhé poloviny inkasovali hosté od Michala Jedličky další gól. Skóre pak domácí zvyšovali ještě dvakrát. Po třetí umístil míč do branky soupeře v 75. minutě Miroslav Vojta. Náskok na 4-0 zvedl dvě minuty před koncem zápasu Marek Šnédar. Doubravnické fotbalisty v té chvíli dělil od postupu do třetí třídy okresní soutěže poslední krok. To stačí nám výhra příští týden, kdy hrajeme poslední zápas. A to byla vlastně naše snaha od začátku, protože jsou tady fotbalisti, kteří hrávali na vyšší úrovni a určitě jsme nechtěli zůstat na té nejnižší. Ve čtvrté okresní třídě začal hrát Doubravník v roce 2016, kdy tamní klub vznikl. Poslední zápas letošní sezóny odehráli doubravničtí fotbalisté 2. června na hřišti Rosoch, kde se utkali s B týmem. Vítězstvím 2-0 a celkovým skóre 76-21 si zajistili postup do vyšší soutěže. To je pro dnešek vše. Přeji vám krásné slunečné dny a budu se těšit brzy na viděnou.